Tak čus lidi, vítám vás u dalšího videa. V dnešním videu se po delší době budeme bavit o keratinu, respektive konkrétně se budeme bavit o tom, jestli opravdu tady ta látka způsobuje vypadávání vlasů, což je taková věc, kterou spousta lidí řeší. Spousta lidí ten keratin nebere tady z toho důvodu, že se nějakým způsobem bojí, že jim to akceleruje právě to vypadávání těch vlasů. Takže dneska si tady řekneme, co je na tom vlastně pravdy, nebo z těch dostupných dat si řekneme, co je na tom vlastně pravdy. Tady to video je hlavně navázaný na studii, která vyšla teď pár dní zpátky, vlastně týden zpátky, která úplně poprvé zkoumala vyloženě vliv keratinu na vypadávání těch našich vlasů. Takže podíváme se tady na tu studii, která si myslím, že je zajímavá. Je to nový vhled právě tady na tu látku. Každopádně ta teorie jako taková, nebo ta domněnka, že keratin způsobuje to vypadávání vlasů, je založená na studii, která vyšla asi 15 let zpátky, kde zaznamenali právě při užívání kreatinu celkem jako zásadní navýšení toho DHT, což, jak asi všichni víte, tak je ten nejvíc androgenní hormon v našem těle. A pokud mám nějakou tu genetickou predispozici, tak je to ta hlavní věc, co spouští tu androgenní alopeci. Jo, takže v této studii, kde se tohleto ukázalo, tak tam byl sledovaný tým rugbystů, který brali kreatin, respektive konkrétně to bylo koncipované tak, že týden vlastně jeli nasycovací fázi, jeli nějakých 25 gramů toho kreatinu denně a pak následně dalších asi 14 dní jeli 5 gramů denně, takže takovou tu klasickou udržovací fázi. A výsledky z téhleté studie byly takový, že hladiny testosteronu se tam nezměnily, ale DHT se tam navýšilo po tom prvním týdnu o nějakých 56% a následně zůstalo navýšený přibližně o nějakých 40% i po těch dalších 3 týdnech oproti té placebo skupině. Takže výsledky tady z té studie samozřejmě odstartovaly jako obrovskou lavinu strachu a totální paniky, která se drží prakticky do teďka. A spousta lidí tady na základě toho si řekli, že prostě hele, teď to tady mám černý na bílým, kreatin navyšuje hladiny DHT a tím pádem mi zničí vlasy. Jo, takže to byl takový hlavní takeaway tady z té studie. Nicméně samozřejmě není to úplně tak jednoduchý, protože tahle ta studie má svoje velký ale. Ta první věc je to, že ten vzorek byl na relativně malý skupině lidí. Bylo to na 20 rugbystech, byli to dospívající kluci, byli to prostě nějaký college tým, takže už jenom to, že to byli dospívající kluci, tak to celkově vybízí jako k větším hormonálním změnám během tady toho období. To je první věc, která si myslím, že je celkem zásadní zmínit. Za druhý to DHT se měřilo pouze jenom v krvi, neměřilo se ve skalpu, to znamená na té pokožce hlavy. A zároveň v téhletý studii neměřily se tam žádný parametry, co se týče hustoty těch vlasů, co se týče toho, jakým způsobem ty vlasy vypadávají, jestli se tam mění ty fáze a tak dále a tak dále. Takže to DHT jako takový samozřejmě může celkem výrazně kolísat, může tam být během krátké doby třeba 20% nárůst, může tam být 20% naopak jako úbytek. Ty hormony celkově nejsou stabilní a můžou kolísat, takže muselo by to logicky být dělaný v nějakém jako stabilním prostředí v jeden čas, při jednom druhu stravování, při regulovaném spánku a tak dále. Takže je to těžký samozřejmě v rámci tady toho si říct, že ty data jsou objektivní. Navíc jako ten konkrétní nárůst téhletý studii byl daný hlavně tím, že u té placebo skupiny ty hladiny toho DHT klesly během doby té studie a to logicky přispělo k takhle jako vysokému procentuálnímu nárůstu u té druhé skupiny. Jo, takže je to pořád velmi diskutabilní a vlastně to nejzásadnější, co jsem tady chtěl říct, je, že tyhle ty data nebyly v žádný jiný další studii replikovaný, v žádný jiný studii se nepotvrdilo, že by se tam tohleto dělo. Jo? Nikde jinde se neprokázal žádný zásadní nárůst toho tesťáku, volného tesťáku a DHT. Jo? Takže ta hlavní spekulace z této studie, z této prvotní studie, že ten kreatin je schopen navyšovat tu aktivitu té PET-alfa reduktázy a tím pádem i DHT, nebyl nikde jinde prokázaný. A navíc, to, co jsem tady vlastně jako chtěl hlavně zmínit, teďko pár dní zpátky vyšla úplně nová studie, která se úplně poprvé zaměřila přímo na to, jestli má kreatin nějaký reálný dopad na ty naše vlasy. Tady v té studii se neměřily jenom čistě hladiny těch androgenních hormonů, ale řešilo se tam i přímo to zdraví těch našich vlasových folikulů. Tahle ta studie byla samozřejmě taky jako relativně krátká, takže všechny ty data, které vůbec o tom kreatinu máme
a o tom vlivu na ty androgenní hormony, na to vypadávání a tak dále, tak nejsou úplně průkazný, ale myslím si, že těch 12 týdnů, samozřejmě ty vlasové cykly jsou složitější, upravují se jako velmi dlouhou dobu, ale i v rámci těch 12 týdnů už se tam může ukázat, jestli to teda bude nějakým způsobem ovlivňovat ty hladiny těch androgenních hormonů a může tam samozřejmě být i navýšený vypadávání, jo, v rámci tady toho časového úseku. Takže i když spousta lidí řekne, že ta studie je jako krátká na to, aby se tam vlastně něco ukázalo, tak si to úplně nemyslím. Každopádně bylo to vlastně dělané na chlapech, kteří byli mezi 18 a 40 lety a bylo to koncipované tak, že ty borci brali vlastně každý den 5 gramů kreatinu, brali kreatin monohydrát, takže nedělala se tam žádná nasycovací fáze jako v té první studii a bylo tam, říkám, sledovaný víc věcí najednou, nejenom hladiny testosteronu, volného tesťáku, DHT, ale zároveň těm borcům dělali ultrazvukové měření tloušťky a hustoty těch vlasů. Jo, takže to je vlastně úplně vůbec poprvé, co se tady v tom kontextu tohleto u toho kreatinu řešilo. A ten výsledek té studie byl takovej, že se neprokázalo žádný signifikantní navýšení DHT, neprokázalo se žádný signifikantní navýšení testosteronu nebo volného testosteronu a hlavně, teda to nejdůležitější, nebyl tam žádný pokles té vlasové hustoty, nebyla tam žádná změna tloušťky těch vlasů a tak dále. Takže všechno tam vlastně zůstalo úplně stejný jako na tom začátku a upřímně bych řekl, že tahle ta studie celkem rozmetala tu starou teorii o tom, že by kreatin měl nějakým způsobem navyšovat tu aktivitu té beta-alfa-reduktázy, tím pádem navyšovat hladiny DHT a skrz to urychlovat i to vypadávání těch vlasů. Jo, takže myslím si, že u toho kreatinu není úplně čeho se obávat. Samozřejmě každý jsme jiný, je potřeba sledovat nějakou tu svoji individuální citlivost. Logicky zase někdo bude namítat, že prostě tato studie má 12 týdnů, je tam 50 lidí, že to není dostatečný vzorek, ale myslím si, že pořád to jakým způsobem ta studie byla koncipovaná, je mnohem jako objektivnější než ta první studie, která byla dělaná na 20 rugbystech, který byli prostě borci, co dospívali a nebyly tam regulovaný žádný ty zásadní proměny. Takže upřímně si myslím, že ten kreatin nemá pravděpodobně žádný vliv. Pokud má nějaký vliv, tak ten vliv je velmi malý a musí to být u někoho, kdo je opravdu jako ultra citlivý. Jo? Takže reálně, jako samozřejmě, kdyby jsme měli nějakou studii, která na 1000 lidech a je tam nějaký větší spektrum lidí, i třeba ženský, tak by to bylo průkaznější, ale i tak tahle ta studie je rozhodně lepší než ta studie těch 15 let zpátky na těch rugbystech, která ukázala data, který se vlastně nikdy nepotvrdily. Jo, takže to asi víceméně všechno, co jsem vám tady dneska chtěl říct. Pokud užíváte kreatin a máte třeba problém s vypadáváním, tak mi dejte vědět, jestli jste zaznamenali nějakou změnu v tom vypadávání, to mě určitě zajímá. Každopádně vám děkuji za sledování. Pokud mě chcete podpořit, tak můžete využít můj 10% slový kód na Brain Marketu a zároveň pokud tady poprvé zajímá podobný obsah ohledně hormonů, ohledně výživy, ohledně suplementace, tak mi dejte odběr a mějte se. Čau.